O tom, že maratonský běh je královská disciplína, jistě nikdo z vás nepochybuje. O tom také nepochybuje náš maratonec Olda. A už ho vidíme v první skupince. Položíme mu několik otázek. Jak se cítíte? Zatím dost dobrý. Na kterém se kilometru? 10-12. Na kolikátém jste kilometru? Tak asi 20. Kdo na vás v cíli čeká? Vaše milující manželka? Vaše děti, které ve vás vidí vzor? Jejich rozářené oči? No, já jsem sám. To je pro maraton nejlepší. Na kolikátém jsme kilometru? Tak asi něco přes 30. Kdo vás přived k maratonu? Jistě vaši rodiče? Já jsem sirotek z děcáku. Na mě ten sport vlastně nějak zbyl. Ostatní reality, kolektivní hry, fotbal, urbínu a tak jsem se dal na maraton. Na kolikátém jsme kilometru? Tak asi 40. Naše diváky zajímá, jaké máte koníčky, když zrovna neběháte. Co děláte? Jak neběháte? Já běhám pořád. Jak neběháte? Jak neběháte? Jak neběháte? Já běhám pořád. Jak neběháte? Jak neběháte? Jak neběháte? Když maratonec Olda běhá pořád. Pořád.